Ve svátečním odpoledni čekal Bílé tygry zajímavý soupeř. K bitvě o extraligové body totiž přijeli Vítkovice. V sestavě s ex-libereckými Dominikem Lakatošem a Lukášem Krenželokem. Původní část hry nabídla svižný hokej. Domácí v ní byli o pozlání aktivnější. Gól v ní ale nepadl. Brankáři Petr Kváča a Daniel Dolejš tak drželi čisté konto. To 100% platilo také v prostřední 20-minutovce. Největší příležitost ke skórování v ní promarnili liberečtí hokejisté. Celé 2 minuty si zahráli ve dvojnásobné početní převaze. Ani to jim ale k vedoucí trefě nestačilo. Stejně jako ve 39. minutě zakončení mezikruhy v podání Michala Bulíře po přihrávce Radana Lence. No, tak to byl určitě zlom, protože ta přesilovka trvala 2 minuty a tým jako my tohle musí prostě využívat. Ne nadarmo se říká, že nevyužijete 5-3, tak nemůžete vyhrát zápas, ale teď se to tak nějak trošku potvrdilo. Takže určitě tohle si musíme vzít na sebe, naše chyba, že ten gól prostě v téhle přesilovce jsme nedali. No. Skóre se tak k vítkovické radosti měnilo až na začátku závěrečné části. Tomáš Hanousek nešťastně tečoval přihrávku Jana Šlajse, Petr Kváča ještě stačil zareagovat, ne už ale na dorážku z hole Lukáše Krenželoka. To bylo kvůli tomu, že já se tak moc neradu jako z těch gólů, já vždycky to nějak sem tam dám nějaké a jako zas úplně neskáču tam, jako nevím, nikdy jsem to tak moc nedělal. Tak je to, takže tak normálně, klasická situace. Jako ne ten gol, že to je klasika, ale jakože po tom gole. Ve 49. minutě hosté navýšili své vedení. Pokus Romana Poláka od modré tečoval do sítě Tomáš Kubalík. V závěrečné minutě navíc pečetil vítkovickou výhru Dominik Lakatoš. Při powerplay bílých tygrů poslal Kotouš do opuštěné branky. Liberec tak prohrál s Vítkovicemi 0-3. Já si myslím, že to utkání rozhodla druhá třetina, respektive spousta našich neproměněných šancí. A ve třetí třetině soupeř dal góla hnedka na začátku a pak to parádně odbránili a prakticky k ničemu nás nepustili celou třetí třetinu a jsme měli velký problémy se prosazovat, speciálně v předbankovém prostoru. No tak gól tomu chyběl určitě, když se páme na výsledek, tak tam svítí nula, takže jednoznačně gól a... Chybělo tomu, no já nevím, no, větší důraz v tom zakončení, protože ty šance na ten gol byly. Bohužel troufnu si říct, že při nějakých šancích tam bylo i štěstí z jejich strany, že prostě ho to trefilo kolikrát a nám se to tam ani neodrazilo, neměli jsme žádný dorážky v podstatě, ale na to se vůbec nechci vymlouvat, takže my potřebujeme prostě proměňovat tyhle šance a být důraznější v tom. No, no tak... Bez emocí, tak přijíždím tady, 6 let jsem tady žil, tak jako se člověk pá na ten ještě, tak jako zaspomíná si, jako takhle, ale potom přijde na led a už, tam už to člověk vůbec neřeší, no, nebo aspoň já, nebo...